víte, co dělá? Rozmotává sluchátka. Skrom mám. Tohle dělal posledních 15 minut v autě, jo? A já jsem si prostě říkal, hele, co v tom shopping mallu budeme točit? A myslím si, že budeme točit, protože jak ti kupuju sluchátka, protože z toho ve mně může mrtnout, bráko. Proč? Prostě proč? Co na to, on to má, vole? A i adaptér na Jacka, jo? Takhle s tím chodíš, vole. Ještě něco bys ho mohl naučit. No. On si tam dává písničky, jakože si je stáhne na úložtu a pak si je tam dá do iPhoneu. Ale je to zdlouhavý. Počkej, cože? Ne, tak jako reálně, já mám ještě bezdrátový, ale mám tady ještě Huawei. Oni tak blbnou občas. Ne. Počkej, ne, to ne. Potřebuju. Ne. Adaptérek si nechej. Nechci adaptérek. Počkej, ty jsou fajn do letadla, ale ne? Jo, nechci.